Zlatá stuha ozdobila vítěze tradiční soutěže Vesnice roku kraje Vysočina. Vítězným oceněním se pyšní obec Sobíňov, ležící 25 kilometrů severovýchodně od Havlíčkova Brodu. Gratulanti se začátkem srpna sešli na velké obecní slavnosti na místním fotbalovém hřišti. Je to neskutečný pocit, neskutečný zážitek. Když budu mluvit za sebe, snažili jsme se o tenhle ten titul řadu let a de facto teď se to konečně povedlo, ale není to zásluhou mnou nebo zastupitelů, ale občanů obce Sobíňov. Sobíňov může být vzorem v péči o rozvoj svého území i v podpoře místního spolkového života. Zajímavá je i jeho historie. Se v dnešní době skládá z několika různých částí, které mají různorodou historii, jako třeba Markvartice, Sopoty, Hlína nebo samotný Sobíňov. A dovolím si říct, že vlastně ta nejstarší část a nejzajímavější jsou právě Sopoty a potom Markvartice. Nejenže v Sobíňově byla spokojená 10členná krajská komise, která přihlášené vesnice hodnotila. Důležitější je, že Sobíňov a jeho části jsou srdcovou záležitostí místních obyvatel. Tak já tady vlastně bydlím od narození, jako no. A nikam jinam bych se stěhovat nechtěl, jako. No, my tady bydlíme s manželem 5. rokem a je to tu nádherný a hlavně si o to zasloužil náš starosta, že jo. Myslím si, že svoji práci dělá výborně a bydlíme tady rádi. To tady máme pěkný, máme se tady rádi a snažíme se, aby to tady všechno fungovalo. Fotbalisti, hasiči, prostě všechno. Sobíňov získal od hejtmanství 100 tisícovou odměnu a navíc společně s oceněnými Třešticemi a Chlumětínem postupuje za Vysočinu do celostátního kola. Celorepublikového vítěze budeme znát v polovině září. Samozřejmě tam ta konkurence je mnohem, mnohem větší než na kraji. To znamená, že bych Sobíňovu přál hodně velký úspěch a pokud by zvítězil, tak by to byla bomba. Letošní vyhlášení výsledků krajského kola jubilejního 25. ročníku soutěže doplnilo vydání publikace s informacemi o obcích, které vyhrály v minulých letech.